For the first time since Hitler's betrayal and attack on the Soviet Union, we have time to regroup and prepare for what lies ahead. Metal and ice have destroyed the fascist plan to conquer the motherland's capital. Thousands of bullets and a million tons of snow falling every day on Field Marshal von Kluge's troops brought their Moscow offensive to a halt. They had learned nothing from history. They pulled back, defeated like so many others before them. The Soviet Union rose up against the occupant, and now the Red Army will not stop until it has slain the fascist beast. Ah, come in, Lieutenant Korobov. Comrade General, Lieutenant Korobov reporting. At ease, Dima. This is an informal meeting. You could even say it never took place. Of course, Comrade General. I understand. You are an intelligent man, Dima, and that's why you were summoned. Comrade General? Those GRU boys, you know, they're good. And they keep their eyes open. They came back in a captured propaganda car, and we found this inside. Die Wissenschaft im Dienste des Krieges. Unsere heldenhaften Armeen, die an der Ostfront gegen barbarische Kommunisten kämpfen, könnten schon bald eine neue Waffe zu ihrem Arsenal zählen. Die Regierung hält große Stücke darauf. Einer der großartigsten Wissenschaftler unserer Zeit, Professor Baldur von Ritter, und seine Mitarbeiter entwickeln derzeit eine neue, effektivere und humane... Tak jo, 1, 2, 3, takže já to zopakuju ještě jednou, tady si to zastavím, ať nemám porušení autorských práv a takové věci. Battle Strike, Shadow of Stalingrad, se to jmenuje. A mám to spoustu let, buď mě to stálo 200 nebo 69 korun v té době. Tak jo, jdeme na to. A držte palce, ať to vydrží. Jo? Waffe. Professor von Ritter hatte die Idee eines neuen chemischen Wirkstoffs. Ein Gas, das den Widerstand der Gegner bricht, ohne ihn dabei zu töten oder unnötige Schmerzen zu verursachen. Die neue Waffe konzentriert sich auf die wohlbekannte Willens- und mentale Schwäche der Einwohner der Sowjetunion. Von Ritters Gas bricht den Kampfeswillen und macht den Gegner fügsam und unaggressiv. So bringen unsere Wissenschaftler das Land wieder einmal einen Schritt weiter in Richtung eines 1000 Jahre währenden Friedens in Europa. Do you understand why you were summoned, Lieutenant Korobov? You want me to make sure they don't commence, so I must find this von Ritter. Then what I do? What then? Do I bring him back or just take care of him on spot? Eliminate there and then. Secure any documents and destroy the production equipment. I am counting on you, Comrade Captain Korobov. Comrade General, thank you for your trust. I will do everything. I don't doubt it, Dmitry Vasilevich. The motherland is depending on you. Dismissed. Welcome to Kharkov, Comrade Captain. According to the intelligence data, von Ritter and his men... Jo, teďka vstupuju do hry. Samozřejmě musím projít nějakou určitou úroveň a jinak tahle hra není moc náročná. Další ještě, abych nezapomněl, může se stát, že hra spadne. Z toho důvodu, že je spíš optimalizovaná na Windows 7, ne na Windows 10 nebo 11, jo? Look out!
Look out, on the left! Nebo víte co, já to nechám i s hudbou, takže taky něco slyšíte, samozřejmě upozorňuji, že stream asi bude vymazaný nebo bez zvuku, jo. Možná, že to tam neuslyšíte, což bude velice dobře. Ne, už mi to zase... Ne, dobrý, už jsem myslel, že mi spadla hra. What the fuck? Já nechci uhořet. Jo, ty savey jsou takový trošku divný, no. Pip, Look out, camera! Rozhodně ta hra si nebere servítky, jako dřív to bejvalo. Něco okolo mě proletělo. Náboje to sbírá automaticky, což je super. Mám 5 smoků a 5 granátů. OK. Brauche Hilfe! Oprčit. Uhni, uhni. Do prdele. Jele. Je to, jo, tady. Hop. Beautiful work, yeah, Cameron. Nebo travu, jihochu. Jsem nevybral ostatní, že? Tamhle se jeden válí. Ne, to je sucha. A máme tady kara. Je to 40, tak to bude zajímavý, nemyslíš? Co, kolego tady? Kudy jsem měl jít tudy? Uhni. Upozorním dopředu, že nevím, kam se dostanu, jo. Snad nespadne zase hrát, to by mě docela naprdlo. Jeden mrtvej. Druhej. Třetí. Uhni. Lezu. Všecko v pořádku, Macku, děkuji za zpětnou vazbu.
Dobrý, a teďka bych měl jít zpátky jakoby trošku. Ať se dostanu ke schodům. Super. A pojďte holky, tady jsem ještě nebyl. Vlastně jo, byl, ale jenom jednou, než mi spadla hra. Černý drát. Nechci mě štvát. Jebu do tebe. Dobrý. Náboje jsem sebral, paráda. Schnappt ihn! Er darf nicht entkommen! Wie sieht's aus? Nechci. Ježišmarja. Vrátil jsem se, nebo co? Já nevím, já teďka nebudu pomáhat, kudy mám jít, i když tady je mapa. Vrátil jsem se, tyjo, já jsem to prošel. Kudy, ne. Zpátky, no. Ježišmarja, kudy to bylo? Dobrý, další náboje, tak pojď hochu. Ani vám neřeknu, na jakým engineu to je, jo. V té době nebyl ani Source. What the hell are you waiting for? OK. Death is the only possible punishment for Van Ritter. As Comrade Stalin said... Comrade Captain, Van Ritter should be here. We are to find and liquidate him. Destroy the equipment. Najdi a eliminuji nikoho, teďka nevím koho. Tak, otevři mi dveře. Kamrad Korobov, let's move! Běž. Teďka nevím, jestli vlevo nebo vpravo můžete si vybrat, samozřejmě zapojit se. What the fuck? Ty po mně střílíš? Ne. Jak spadnul jak lej, no. They must know we're here, hurry! Before they evacuate the documents! Saving. To není drbnutí ve streamu, jo? Aaaaaah! Tam asi hodím G-čko, to jo. Dobré, on ho vyndal. Paráda. On the right side, look up! Look out, on the left! Oh.
Kde je ta zbraň? Tak já se teda vrátím, ať to můžu pobrat trošku, mám nějaký náboje. Opět to bude stačit. Oho, dobře. Brave Fryer. Další saving. Padají jak lejna, ale proč ne? Kde je ta zbraň? Do prčic! No pojď hochu. Do kolí, do varlát. Už malém jsem tě zastřelil. Kuhni. Tady to všichni. Kde hoří. Go, kamarád! Bej opatrný, co pak tady má? Mapa nebo ne, dokumenty, ok. Objekt je dokončen, ok. Fajn. Když tak macku můžeš udělat i klip, když tam je něco bude zábavného na památku. Když bych si rád moc jako přál. Třeba teďka to bylo dobrý, vstup do dveří. Černý a drát. A jáčko, tak zas tak pitomý není. Rhythm must be long gone by now. At least we got the documents. Let's get out of here. Kde je ten třetí? Stalingrad, the greatest battle in the history of mankind. Hundreds of thousands of men fighting for their lives in these hellish, narrow streets, surrounded by the rubble of a dying city. The last bastion of defense standing in the fascist way as they march on the Caucasus, a land that could give Hitler's army endless supplies of oil, enabling them to fight on for decades. Somewhere in this chaos hides the man who may well determine the outcome of this war. Baldur von Ritter is striving to produce a gas weapon that would enable the fascists to break through our defenses. I must find him before he can complete this new weapon. Macuro, už máš 15. Jdeme dál, no. Comrade Captain Sergeant Nikita Nichiburuk reporting. Vítejte ve Stalingradu, to je jediné, co vám přeložím. How's the situation? Normal. That is deep shit. What is there to say? We've been fighting the fascists for every house on every street. We're holding for now, but we've taken heavy losses. The only thing that keeps us going is we know theirs have been worse. I'll lead you through the undergrounds to the factory, but watch your back. This area has not been cleared. Private Yerofiev, move. They got Yerofiev! Take the Kyarov and see if you can find where the shot came from! Pardon, já jsem musel něco vybrat z kožichku. O, máme tady snipku, tak to beru, jasný. Para. I saw the shooter in the building around the corner, top floor! Počkej, někde je v budově. No, nevidím, hajzlíka. Jo, tamhle, jo, dobře. Ty vole. To tady bude asi trošku dusno. Comrade
Comrade Captain Sergeant Nikita Nichiburuk reporting as ordered. Welcome to Stalingrad. How's the situation? Normal. That is, deep shit. What is there to say? We've been fighting the fascists for every house on every street. We're holding for now, but we've taken heavy losses. The only thing that keeps... Ne, to jsem nechtěl. I saw the shooter in the building around the corner, top floor. Ty vole, ta tam nedostřelíš. No proto. Must be careful around here. Hraju si na ostřelovače. Ježišmarja. Tak co se mi bude dařit? Proč koukají do zdi, nevím. Ale dobrý. Tam je jeden. Pojď. On the first floor! This way, comrades! Ježišmarja, to jsou společníci. Okay. Tak kde máte tu gunu nějakou? Oni neměli? Tady. Ne, já jsem vyhodil kara, to nechci. Tři náboje. Radši nechám to. A kam jdem, hoši? Já to tady neznám, musíte mi to říct. Tady ještě je. Dobrý, granáty. Můžete mluvit trošku. Pozor. Já vás asi odpálím, hoši. Nesmrtelný, guys. No to přijdu, ale musím zjistit, kde to je. Kde to nebude. Kdeže to tady neukazuje, jako, co mám teďka udělat, že jo? No, můžu tě zastřelit. Říkají, že bude stagnovat hra. Vybral. Jo, to mám vyhodit. Jo, sem musím list, jasně. Dobrý, ale tak mě tam puste. Zeit in dieser gottverlassenen Müllhalle. Kurňa, hoši, guten Tag. Do prčic, granátes. Není vidět. Ocen, ten neběhej jak králik. To ten je můj. Já se nezvednu. Someone here should be the key to open the door. Take care of it. I will cover you. To víš, že ti otevřu dveře, ne? No, klíče. Tyhle to nebudou. Tak počkat.
Hoši, už můžem? Ježiš, plete se mi tady sud. Tak jaký dveře to jsou? A Fínek mi odpočívá a to je baráda. Tady někde, že bych měl jít ven. To je blbost. Tak pojď. Je to zazděný, tamhle nemůžu, možná tady, že by dveře. Ne. Nepovídejte, že to je. Musí být tady, ale proč to nejde odemknout? Když tady stojíš. Nechci. To jsem nesplnil. Uhni. Taká blbost určitě zase. Je tady, no jo. Prčic. Mám jít. Asi sem. Tyver, přes ten smoke není vidět, tak jo. Oši, dobře jste to tady vyhodili, jo. Co dělá? Jinou věc. Třeba si nahoru, ale já to ještě prošmejním. Jasně, nahoru. Ježiš, on je zraněný. Zamknula hudba. What the hell are you waiting for? Pojď, dělej zlato, kde seš? Nalevo, napravo. Ale co to je, lopata? Je přespávali dělníci nebo co? Uhni. Safe. Jsou otřesy výbuchy. To tam někdo byl? Nebo až za dveřma, hej? Dobrý. Kanále, jak odpočívají hezky. Hop. Ne. Chci upravit uhni. Nic. Through here, this is the place. Už šmaré, jak mi tam neházejí granáty. Show support. Get into the factory, nebo co to tam bylo. Ok, no, takže to tady mám nějak prolist. Fajn. Hni. Jo, jasně, po žebříku nahoru. Tady odpočíváš. Tady asi nic nebude. Tak jdem nahoru.
Here's the ladder. Bazán, uhni. In the experience of a hunter, a mortally wounded animal can turn and strike its pursuer in a final desperate attack. Combat in the ruins of Stalingrad gives ample opportunity to play both roles, the hunter and the hunted. The border between the two is always fluid, and there is no margin for error. Analyzace, nebo co? Secure the factory. This is it. We must work fast, comrades. The fascists are going to sabotage the factory. Protože ho nemůžu knifnout, že jo? Kurňa. To bolelo. Já vím, že můžu používat výklony, ale... dělat to nebudu. To jim prostřelej zeď, no to je paráda. Čistý, ale tam jsou náboje, jak se tam dostanu. Musí být i nudy, ok. Kdy to není. Něco jsem přehlíd. No, neříkejte, že tam proskočím nebo něco. Musí být nějaká chodba, ne? A tady. Look out, another! Here, lad! Hey, don't have a shot! Ale vydržej. Follow me, move! Dívej, dobře jsi mě bašnul. Oni. On the first floor! Ježíš, to se nedá prostřelit, to je pěkně na prdel. Tak pojďte, holky. Dobře, no. Uhni. We must go, comrade. Time is running out. Nejde? To je škoda, že to nejde prostřelit, no ale nevadí. Když ho nesejmu já, tak ho sejme někdo jiný, pať. A on mě trefit může, no. We must be close to the production rooms. The fascists are desperate to hold us back. Tak kde to je? Kde je kdo? Ah. A.
Počkej, po tobě někdo pálí ze zadu, jak to je možný? Uhni, ale. Už šumaria. Double. Děkuju, když někdo udělá klip. Ale to pochybuju, že někdo dokáže napsat klip. Už šumaria. Oši, já jsem se vás lekl. Teďka tady asi budu bloudit, ne? No jasně. Takže to bude asi někde dole. Kde jste, kucí? Tamhle. A hezky, že to v podstatě ukazuje, kudy mám jít. Ty tudy. Tudy to není. Ježišmarja, hodím ještě blbě granát. Někdo mi volá. Takže malá pauza. Tak jo, už jsem zpátky, děkuji vám moc krát. Jdeme na to. Takže, dobrý, všechno nastavený, musel jsem si ještě pustit hudbu. Že nejdu blbě, asi jdu teďka, ne, hoši jdou dobře, takže
jakie to bude. Comrade Captain, take care of this guy! If it goes off, we're all dead! Tak zdechni už, uhni! Někdo mě tady zastunoval. Jeni, neumíraj a neumíraj. No proto. Bacha, toxický sudy, ok. Tady nejsou dveře, tudy to nepůjde teda. Tak kudy se tam máme jako dostat, hoši? To je, musím najít klíče nebo co? A tamhle něco je, jasně. Jo, položit nálož je. Jo, jo, jo. Mám nějakou vůbec? I'll bet this was not the only bomb we will come across in this factory. We must find the rest of them before the timers go off. Move! Jdem, no. Tak kudy to bude? No už mě to pustí konečně. Haha, mi ho vyžral jak v tankách, hej. Another explosive! Handle it! We'll cover you! Nový objekt. Mám něco uchránit. What the fuck? Ježišmarja. Jako to neskoušej teďka. Ještě jedno místo. Jasně. Jo, tady a pak to bouchne. That should solve the problem, at least for now. And by the way, you have my sincere congratulations, comrade Captain Koropov. Disarming these charges saved the city and will let us hold the front. Be that as it may, the matter is still unfinished. Once again, von Ritter disappeared before our attack. This is the most dangerous kind of warfare, fighting in a destroyed city. Death hides in the ruins of every house, behind every corner. We do not have time to be cautious in our pursuit of the target. We will need luck. Unfortunately, that is something hard to come by in Stalingrad. Co jste mi nechali? Follow me! Move! Ty pojď. To jsou můj fotky. A už jsme zase tady. Pojď sem. Ještě jeden tam je, ne? Prvňa drát. Oši, nechtějte mě štvát. Ježišmarja. Tak to jde vykropit na tvrdo, no. Tak počkej, vezmeš to, kde... Dobrý, mám asi full. Tady bude asi ostrý. There goes the whole plan. Aj, tam je tank. The only path to the station is blocked by tank. We're stuck here. Perhaps a grenade bundle?
Good, good, Fidea. Just make sure you put the grenades back. Tak se rovnej se streamem. After you're done with that fascist tin can. Don't mock me, Comrade Sergeant. I only had my rifle and grenades, just like these. And I took out three fascist tanks at Bryansk. Received the Hero of the Soviet Union medal, and the Comrade Major commended me in front of the whole division. Whatever you say, Fatia, I know you're brave. Only sometimes a little short of brains. Well, we can give it a try. Ježiš, tohle bude asi trošku ostřejší, no. Tough son of a bitch. Thumped him so hard, armor plate blew up. But tanks still working. I have an idea. The pool standing on top of manhole. We could strap a charge. Ježiš, Mario. Nevím, jestli to přejdu. We could strap a charge under his belly. Ono by to mělo být celý v češtině, ale bohužel, jak si koukám, tak není, no. Oj, ty hodí dobře granát. Tam neprojdu, ty, já musím tady něco sebrat asi. Gečko, jasný. We could strap a charge under his belly. To otevři, ne? Jasný, takže obejdem. Tak na jakou stranu? Tudy, ne? Je všude zavřený, nebo se mi to zdá? Tak, čau, končíš, čau. Bomb. Tak jo, půjdeme na vlakový nádraží, jak tak vypadá. The path is clear. Forward! Made it. Vaši, krejte mě taky trošku, ne? No, děkuju. Sevy jsou takový zvláštní, no. German sight. Dobrý, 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 zase se sklidněte, no. Tyhle, to bylo těsný. The death of one man is tragedy. The death of millions is a statistic. That is the arithmetic of war. Sometimes, however, saving thousands requires only the death of one criminal. Poslušně hlásím, že jsem našel rohlík. A bageta dojde později. According to Salam, prosím tě, máš ho tam? Jo, Salam, ten se dováží z Ukrajiny. Ruské provincie a tak dál. Dneska o chlebu a vodě, kámo. Jasný? Follow me. Move. Tak, mám je sledovat, OK. Ty, on je nesmrtelný. Nebo co? Fašist,
Ježišmarja, kde tady ještě je? Už ji nevím teďka. Uhni, ať se nedrbu. Nevím, jestli tady báš jako a prostě seknout ho. Stop, stop! Hands up! Got away. Think I'll shoot him after all. After him! Follow me, move! Halt, you fat son of a bitch! Já vím, že už bych byl mrtvý, jo? Ticho. Ještě káme. Rexy, to se nedělá. Karabov, go! He's yours, Karabov! Jsou uvnitř, ano. Dělaj, kde jste? Co? Pojď sem. Hodnej kluk. Takže asi pojdem tudy. Ne, nepojdem. Tak já to musím nějak vidět. Teď jsem zabloudil. Malinko. Jo, tady někde přede mnou to musí být. Uhni. Jo, tady jsou dveře. No, tak pojď. Budu zpátky. Já se teďka soustředil. Jo, jdu zpátky, takže tam ty dveře. Soustředil na něco jiného, před chvíli mi zase přišla zpráva, takže se za to omlouvám. Ale musel jsem to prostě nějak... na to nějak reagovat. Hej, tak... nemáš něco s rukou? Jsem měl asi dlahu. My tady kluci stojí a já jdu úplně někam jinam. Tak co, hoši, můžu projít? OK. Kam zmizel? Později, ale přeci. On je mrtvej. Look, comrade captain. Whatever we damage, they repair. It's a pity we don't have time to take care of them. Otevř ty dveře. Uhni, ty oni tady bugli. Hovada. Hovada, uněte. Já se odsaď nedostanu, jo. No to je teda... to je teda v prdelce. Zkusím znovu nahrát, no. No mercy. Load game. Ježiš, já jdu od začátku, ne? Takhle ne, hoši. Kolik máme? 15, 16, 49, tak to bude asi tohle. Já to budu muset projít, asi koukám tak znova, že? Tak na to si dám pozor prostě. Kapra
Karbov! Look, comrade captain, whatever the damage they repair. It's a pity we don't have time to take care of them. No aha, on to musel vykopnout, protože jsem se tam zabagoval, okej. Okay. Look out, up there! Vždyť to řveš. Dobře, hoši spolu kolopujou. Další save point. To už jsou mrtví. To bude všechno, ne? There he is, entering the gate, comrade captain. Comrade captain, we must catch him. Stop. Dávám vůbec. To si nechám radši tohle. Moc syna. Tak je to hezky naskriptovaný, hej, to se mi líbí. Kde jsou nějaký dveře nebo něco? Aha, tamhle je žebřík, jasný. Tak budeme slizat dolů. Když tam je budou stát ovšem, že jo. Tak kudy se tam kurně mám dostat, to vás musím obejít. Fajn. Doufám, že jdu dobře. Jež už granát. Ty vole, to si děláš srandu. No, hoši než vyběhnou, tak to tady zkusím postřílet. There he is, entering the gate, comrade captain. Comrade captain, we must catch him. Já jsou i dole, že bych je sundal, než tam na mě hodí granát, tupáci. Je ne. Se potřebuji dostat sem tady, určitě. Tak a přemýšlet, kam se schovám. Tady mi hodili granát, tak já zkusím zůstat tady. Hráči save. Vemte si. Watch out, grenade! Oh. Dobře, tady něco. Achtung, granát! Jsou šupáci. Dobrý, jeden dole. Další dole. Další dole, pěkná hlava. Ty vole, ale dostal. Reader, do you hear me? Otevři ty dveře. Mám tady knedlíky uložený už týden. Žádný knedlíky ode mě nedostaneš. Ani přes moji mámu. Poslušně hlásím šéfe, že nám nechce dát ty naše knedlíky. Marmeládu jsme dostali. Tak. Žádný sraní s mladou paní. Kotelnikova, a small township where the fascists were saved from their defeat in Stalingrad, have brought together the materials needed for a new weapon. According to our intel, the work is nearly at an end.
We must halt their progress before they can produce enough gas to turn this war around. Getting through won't be easy. This place is heavily guarded. Hey, to nebude jednoduchý, no uvidíme. Comrade Captain, lead on. Jo. Rozsvítím se na ně. Pardon, já si tady ještě něco musím nastavit. Teď se mi to dočte, ale mezi tím budu hrát. Dass wir diesen Krieg gewinnen. Kamerad, let's move. We must break through the other side of the city before dawn. Where's his target, vole? Dobrý. Máme kara, nebo ne? Nemáme. Pojď nahoru. Nemůžeš nahoru. To se divil, jo. Aha, já se musím skrčit, OK. Tady tu, takže tady tudy to není. Tam kuci, ukažte mi, tudy. Uhni. Tudy to není. Umíš tam, ale přitom mi neukážeš cestu. Tady taky ne. Tak asi tudy, jo. It will be tough. We should try to flank and take him out from above. Your choice, comrade captain. Škoda, že mi uhnul. Oni se o to postarají. Pojď. Tady pokoušíš se. To můžu i obejít. Super. Pojď, fire! All clear! No scope. Proč jsem čekal? Nevím. Já ti dám komunista, ale. Je to zavřený. Jo, já mám hodit smoke, já nevím, jak se házejí smoky, ty jo. Hele, já jsem ho tam viděl. Jo, ten je můj, počkat, tak já se za váma musím nějak dostat. Kudy? Vychli, follow me! You smoke! Jo, mám zničit, jasně, okej. Okay. To hnízdo. Si nějak k němu musím dostat, ale. Já ho trefil, no nice. No fakt jo. Reconciliation only exists in cemetery. Hrdinové ze Sovětské unie. But if we destroy the gas production facilities and eliminate the men responsible, we can take the flames of the war into the enemy's homeland. The aims of war may be just. But it means never. Jak vždycky stoupnu zjeví. This factory is the fascist last chance to accomplish their plan to produce a weapon that could win this war. We must destroy the chemicals and the gas production facility. Follow me, comrades! Death to the fascists! Tak jo, jdeme na ně. You will love it once we come across the gas. Teďka jedem s maskou. Sure, comrade. Jsem se do toho drknul nějak. Kde jsou? Ztratil jsem. Oni mi utekli. Aha. Vypadáte jak lišky, ale to nevadí. Jistý, tak to půjdeme tudy, ne? Jo. Tak nejdřív to prošmejdím zde. Vy
už co po mně střílejí, ty ováde. What the fuck? Co je to za zora? Mně se nějak blbě utíká, ale to je asi těžší. We need not worry about gas. I suggest we even out the odds. Good idea. Open the valves. Let's move. Vem to kolečko, otočním doleva. Jo, plyn, aha. Dobře, všichni pochcípali. To bude asi jednodušší, pokud někdo nemá smoke, teda masku. Vůbec nevidím. Tyhle, tady to bude horší. Mám tam dát bombu. Okej. Víte co? Do prčic. To bouchne. Abych tam nebyl se nemůchl to najednou, že jo? Vůbec nic nevidím. Ten jsem trošku krejt. Dobrý. Bych řekl, že snad jo. Už konečně. Tady dělá nějakou stojku ruční. Let's move. Tak máme jít, jo, a kam? Odsaď asi ne. Nebo tady budou dveře další. Jel tady. Hoši, pletete mi tady nohavice. Ušmarja, nezlob mě. Let's move on. Dobrá práce, no to nevím. Já to nemůžu odstranit a on jo, no to je paráda. Dobře. A kde seš? Nerad bych zase zhebnul. Dobře, hoši, ty tu je někdo? Záda? Kurňa, uhněte, nevidím, musím nahoru. Dobře honí. Tak. Druhý schodiště, to je jasný, ne? Nebo tady ty dveře? To nepotřebuju. Tyhle v pracovní době tady prostě chrápou. Uhni, netlačni tam. Je tady, to je takových dveří, že se člověk ani nevyzná. Vůbec nevidím. Prčice, já fakt nevidím, jako. Okay, už konečně tady není tolik toho plynu. Oh!
Tak co? Dobrý, schytal to. Tady je odpadu. Dá se tam nějak dostat asi, jo? Kolik těch bomb ještě budu pokládat? Tak kudy to není? Aha, jsou všude rozcouraní, jo? No a fakt musím ještě slíst po tom žebříku. Na tom smradu fakt není nic vidět. Jsem to položil, tak co dalšího? A tady ještě jedno. No, odejít, jasný. Ale kam? Tak běž, já nevím kam. Kudy? Českoplet. Českoplet. Bude. Zabum. Ach jo, a tak dlouho to trvalo, než to postavili. Co mě čeká dalšího, co ne, o čem nevím. Město, Interactive, Sun. Tak jo, páni a dámy. Na lehkou obtížnost pro zábavu jsem to dostreamoval za hodinu 17. Podívejte se samozřejmě na titulky. A já se s vámi dopředu loučím, moc krát děkuji, že jste tady vydrželi, když stream předtím spadnul. Rozhodně, jo, na to, že je to krátký, že je to zdívka, že je to ze staré doby a z mý skříně a ze šuplíku, to stálo za to. A pokud jste hardcore hráči, tak určitě nejtěžší obtížnost. Mějte se a děkuju. Nechám doběhnout ještě titulky.